Co má pan doktor na krku? V ouškách to má. Stetoskop. Postavíme stetoskop, ano? Tak pojď. Tak si vezmeme základ zelenou. Tak. A tady na kraji? Červená, ano. Tak šup. Tak. A kam ji dáš? A ještě? Na druhé straně. Tak. A teď je tam ta? Modrá. A kolik jich tam je? Dvě. Kousek a vedle. Tak. A teď je tam? Oranžová. Oranžová malá. A na druhou stranu? Taky oranžová malá. A na každou stranu je tam taky červená. Malá, viď? Tak počkej, zkusíme to dorazit. Pojď. Šup. Tak. A na červenou, tak tam dáme zelenou. A na druhou stranu? Taky zelenou. A jaká je tohle? Modrá. Tak. Druhou stranu. A nad modrou? Zelená. Tak. A teď jsou tady červený. Ale jaký? Ty nejsou celý, viď? Tak. A ještě jednu kytičku. Podívej se. Teď se podíváme na zvířátka. Vyšetříme zvířátka, jo? Tak se podívej. Co tu je za zvířátka? Medvěd. Medvídek. A co je tohle? Opice. A myslíš, že jsou nemocný? Ano. A co je to? Co myslíš, že je medvídkovi? Vyšetříme medvídka? Ano. Tímhle? Já? Tak ty si to podrž u ušek. Tak. A slyšíš medvídka? Jak mu dělá srdíčko? Slyšíš? Raz, dva. Dělá?